OK, takže máme zjistit ducha, má být někdo přítomnosti, svědkem přítomnosti, špinavá voda, fotka a EMFka, nějaká aktivita. Jinak jméno je David Taylor. OK. Beru EMFko, UVčko a Ghostbox. A baterku si neberu. To nějak zvládnu bez baterky. UVčkem se dá taky svítit. Co jsi říkal, se špatně slyším? Nic, říkal jsem, že UVčkem se dá taky svítit, že nepotřebuji baterku. Zatím žádný otisky. Našel jsem tady teplo jak svině. Co jsi našel? Desku. Zkus se na ní promluvit. Zkusím to asi. To je 13 stupňů. Are you here? Show us something. What's your name? What's your name? Vypadá to, že deska nefunguje, kašlu na to. Hajzlík. Hajzlík je čistý pod UVčkem. Jo, jdu do patra. Kontrolujte hlavně vůdu, panenky, měli ty většinou tady jsou. Zatím se žádný neviděl. Chodím s fotěm. Zatím stále bez otisku. Zatím teplota a nic. Mám panenku. Jo. Zapínám EMFko a kontroluju druhý patro. A? Mám tady minus 3. Mám tady. Tady je ten pokoj. Kurva, fix na tebe. EMFko zatím nic tady, ale... Jdu do auta pro další vybavení. Sakra, ten parapet to nechce dát. Pacni to sem na stůl, nebo tak. EMFko nechávám zaplý na stole v místnosti. OK. Klič? Kontakt. Měl jsem kontakt. Ty má, to slyšel, až já byl u východových dveří, já slyšel jsem to ze zvora, ty vole. Nechal mě zakrk, svině, pojď, pojď se pojet ještě na půdu, jestli tam něco není. A nevyzkoušíte někdo Ghostbox? Co říkáš? Klesá hodně rychle sanit. Kolik máme? Máme všichni 60. Vyzkouší někdo Ghostbox v té místnosti, kde je freezing temperature? Jo. Skočíme tam a můžem.
Ty ho máš, vole? Mám u sebe. Jo, vyzkouším. Tak... Je to introvert nebo ne? Je to David Taylor a je to introvert. Dobrý, tak byste pro knížku, já to zkusím. OK, jdu pomalu k autu. Počkej, nemě, máš foťák u sebe ještě, než tam půjdeš? Paši, je tam Ghost Orb. Foťák nemám, sorry. David Taylor, jsi tady? David Taylor, slyšíš mě? Give us a sign. Mluvíš do vysílačky. A běž, prosím tě, do odtud kamery. Are you here? Jo, dobrý. Prosím, ozvi se. Dej mi znamení. David Taylor, jsi tady? Kolik ti je? Bliká nám tu světlo na chodbě. You are friends? We are friends? David Taylor, slyšíš mě? Ptej se, are we friends? Are we friends? We are friends. Talk to me. Ty jsi Rožl? Jo. Zkuste to vy, o mě nemluví. David Taylor, are you here? Co to bude? UVčko čistý. Zkoušel jsi okno a vypínač ještě? Zkoušel jsem všechno. Ty vole, ty byla přede mnou! Já jsem jí nestih. Jste mi viděl tu zašitou prdel. Běžte ven. Já si jdu pro další vybavení, až tak si šlo pro pilule. OK. Can you talk to me? Hello? Can you talk to me, please? Can you talk to me? Can you talk to me? Máme pojistky dole. Can you talk to me? Jeho pojistky byly vzadu v tom. Can you talk to me? Hello? Can you talk to me? Ty, ale ta přítomnost toho ducha se nám neočkrtla, i když jsme ho viděli. Vaši, kdyby on se fakt objeví na milisekundu, to fakt nestíhám fotit, ty. My jsme ti to říkali. Ty vole, já mám 20 sanity. Fallen 21, dále 4. OK, jdu do kamionu. Ale duch se nám započítal. To bude Jurej, zkus to psaní. A já jsem ti tady dones kafe. No? Utok. Potřebuji vypadnout ven. Tyhle, to se v prdeli uši. Nula. A došli fot. Aktivita stejně na nule, takže. A nemluvila se mnou a knížka byla Ale já zkusím vykouřit, jestli to bude Jure, jestli nebudu potom dlouho futovat na místě. Že jo? Máme tady ještě krucifix, ano. Pojďte ještě tak jeden se mnou. A co mám za koho schovat? Beru kurva fix a jdu.
Okay. Ten hajzl zase jel do pojistky, pojď já to do něj nahodit. Hoši, proč jsem se snažil fotit ducha, když to nemáme vůbec? No, máme za to peníze aspoň. Peníze a pro tvůj dobrý pocit. Můj pocit je spíš takový, že mě něco lechtá ze spoda na prdeli. Tak se radši nekoukej. Ty jsi dneska nebyl koupit plyny? Hoď to na zem, ten krucifix. Hoď to na zem, ten krucifix. Slyšíme tady chůzi a máme tady kontakt. Ve svině. Ty kontroluj tu chodbu. Já budu kontrolovat tady to. OK. OK, dobře. Jsem zapomněl, že při útoku nefunguje vysílačka vlastně. Mám zhledat určitě. Dobrý, po útoku. Máme po útoku. Další, měli jste dobrý útok teda, ale vy jste fakt idioti, vy tam stojíte vedle sebe a blikáte těma baterikama, ty vole. Vypnout baterku a zalézt někam do rohu, někam se schovat. Já do rohu nechodím, už tam jsem vždycky skápal. No dobrý, ale tak aspoň vypnout tu baterku, tím na sebe hrozně. Vem ten krucifix. Kleslo vám to zase na 30, hoši. A jsou tady poslední pilu. A rychle to musíme jen vykouřit. Máme tady další útok. Pojď to na zem. Zasni to. Vole, neblikej tady. Já vidím, že ti to bliká. Ty kecáš. To ničemu nevadí, zavření. Já jsem jel školu a měl jsem každých 10 vteřin útok. A musel jsem projít celou školu a takhle to šlo. Vždycky jsem se zavřel do místnosti, kdy jsem svítil, abych poznal, že je útok. Ale nikdy mě nenašlo. Každopádně hoši, abych se na to vysral a vypadněte o tom teď, je to na 100% Jurej. OK. Strašně vám leze dolů ta sanity, ale hrozně rychle. Já jsem ho chtěl vykoupit. I ty jeden chlípníku. Ty dovidky. Viděl jsi, jak vypadá? Jo, má pěkně sešitou prdel. Ten by tě nechal. Ale ta škola byla perfektní, jak jsme uhráli. Bylo úplně vzadu, vlevo úplně vzadu na vrchu. A já jsem šel místnost po místnostech, jsem se vždycky musel zavírat, že byl furt útok. Ale pokud je to Jurej, tak by tam byl ghostwriting. Já mám 23%, ale jsou tady ještě jedny pilule, ale mně se tam nechce, protože já jsem nakupoval zatím. Jestli někde chcete si vzít pilule, doběhnout se podívat. Já jsem nekupoval nic, tak já se kouknu na knihu a dám si pilule. OK, tak si vem pilule a doběhni se podívat na knihu. Hele, vykouříš to tam rovnou? Vlastně to není za úkol, dobrý, tak nic.
Na to se vyprvním. Já, jdu. Jsem idiot a furt nemám baterku. Potom já ti ho dám. A díky. A kde je ta kniha? V samý místnosti. Běž nahoru. Brácho, používej vysílačku, neslyším tě, slyším tě mluvit z dálky. To je dobře, Beluče. Ne, tam ne, otoč. Tak, po kolem schodů. Tak, doleva. Jo, už vím, už vím. Tak čistý, no. Knížka čistá. Zkusme se říct. Are you here? Can you kill me? Please kill me. Kill me. Can you show me something? Are you here? Are you here? Show me something. Je mezko mluvení nebo psaní, kurňa, co z toho, spíš ten asi UA, zkus promluvit do toho Spirit Boxu. Celou dobu tady mluvím. Do prdele! Jo, vypíš otazník. Lagy. Proč mám lagy? Oh, dobrý. Fakt de shit. Ale Phantom, kdyby to byl Phantom, tak by bylo EMF level 5. Já jsem tam viděl level 4. To bude asi ono. Taking photo of Phantom will make it temporarily disappear. Já jsem ho nestihl vyfotit až když jsem ho tam, když se jsou. Což znamená, že jsem ho vyfotil několikrát, ale on se třeba po dvou vteřinách objevil znova. Já se tam objevil prostě během 10 vteřin se mi 4krát objevil. Pardon. Takže Phantom to nebude. Jsem chcípnul. A i ten Phantom zapříčí jako snížení rozumu. Když se na něj koukáš. No to jo, ale já ti říkám, že jsem ho vyfotil 4krát během 10 vteřin. Což nedává smysl, to nesedí. Když by to byla mér. Ale nezautočil, když jsi ho vyfotil. No to ne. Ale to jako, nebyl útok vůbec, že jo, v tu chvíli. Já zkusím toho Phantoma. Phantom. Já zkusím Jureje. Dobrý. Jureje. Jo, dobrý, takže zapínám. Můžeš. Ok, no. Tak to vlastně Phantom. Tak já si fakt myslím, že to bude Jurej, no. Uvidím. Tak já jsem chcípnul a vám, pokud se tohleto video líbilo, tak nezapomeňte hodit like. Že to bude asi Jurej. Tak ještě jednou říkám, jestli se vám tohle video líbilo. jestli se vám video líbilo. Ty vole, jestli se vám video. Ty vole! Jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte hodit like a komentář, a když že tak... Že nemám vždycky pravdu. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like. No, okay, do prdele okay, už, já za to vyseru. Prostě jestli se vám to video líbilo... Jestli se vám to video líbilo, tak... Když jsem ho vyfotil, tak měl prostě na nějakou dobu zmizet. A ne, že jsem je za... Vole! Jestli se vám to video líbilo, tak hoďte like, komentář, a když tak se uvidíme v dalším videu. Bude mě to všechno, takže čus! Ale to není...